Merivobox je zcela nová box platforma, vyvinutá úplně od nuly. Nejde tedy o nějaké vylepšení stávajících box systémů. Merivobox nenahrazuje žádný z našich dosavadních systémů, jako je Tandembox, Antaro nebo Legrabox. A obrazně řečeno se dá říct, že jeho místo v sortimentu je mezi těmi dvoumi systémy Tandembox Antaro a Legrabox. Zde je vystaven kompletní sortiment zásuvek, které s Merivoboxem lze vyrobit. Tyto první tři zásuvky jsou zásuvky s čelem, s bočnicí s označením N, M a K. Tyto tři zásuvky mají označení E. Je to zásuvka s vyšším čelem. A zde jsou potom vystaveny zásuvky vnitřní, třeba pro potravinové skříně s různými typy čel. Nízká zásuvka s označením M, tyto tři zásuvky E s relingem, nižší výplní a vyšší výplní. Zásuvky Merivobox vyrábíme ve třech barvách. V barvě Orion šedá, v barvě Indium šedá a v bílé barvě. Zásuvky Merivobox jsou z boční strany opatřeny krytkou. Krytka může být v barvě konkrétní zásuvky. Případně navíc máme barvu v kartáčovaný nerez. Krytky mohou mít vyraženo logo Bloom na sobě, nebo dodáváme krytky bez vyraženého loga, určené pro potisk. U box systému Merivobox nejčastěji vycházíme z konstrukční výšky M a z té stejné konstrukční výšky M je odvozena zásuvka typu E, která je rozšířena o zvýšený držák zad, čelní kování a různé druhy výplní. Výšku zásuvek E můžete zkonstruovat ve třech provedeních. Vždycky vychází z bočnice M, ke které můžete doplnit relink nebo plechovou výplň s názvem box cup nebo držáky pro výplň skleněnou nebo jakoukoliv jinou s názvem box cover. Vnitřní zásuvky systému Merivobox můžete zkonstruovat v několika výškách. Ve výšce M, ve výšce K a ve výšce E. Výška E má přední strana vnitřní zásuvky tři možné designy. S relingem, s částečnou výplní a s plnou výplní. Zároveň je možné přední plochy v různých kombinacích kombinovat s výplněmi boků. Relink, box cup a box cover můžete libovolně kombinovat s třemi předními typy vnitřní zásuvky. Například relink s prosklenou výplní. Pro zásuvky Merivobox je vhodné použít vnitřní členění Ambialine, jako například řezáky na folii a alobal, příborníky, držáky na talíře a různé dělící příčky, použitelné pro box cup i box cover. Při sestavování zásuvky výšky E používáme bočnice typu M a tu doplňujeme o držák zad E a čelní uchycení. Čelní uchycení je umístěné v jedné pozici pro všechny varianty nadstaveb. A nadstavby lze osadit bez použití nářadí jenom nadcvaknutím. Ukážeme si nadcvaknutí jednotlivých typů nadstaveb. Začneme nadstavbou, které říkáme box cup. Nasadím na čelní trn, zacvaknu a zacvaknu do
držáku zad. Nyní je box cover osazen. Jednoduché je i vyjmutí. V zadní straně je malá páčka, kterou stisknu, u čelního kování přizvednu a vysunu. Stejným způsobem se nasazuje box cover. Nasadím přední část box coveru, výplň a zadní část box coveru stejným postupem jako u box cupu. Zacvaknout. Odjištění a demontáž je stejná jako u box cupu ve stejném pořadí. Railing se nasazuje velice podobně. Přední stranu poznáte podle této oranžové pojistky. Nasadím na čelní trn a na držák zad. Vhodné je doplnit variantu s railingem o boční krytku, která začistí celkový detail zad. Korpusová lišta pro Merivo Box je nově zkonstruována ve tvaru L, čímž je zajištěna vysoká nosnost a stabilita výsuvu, konkrétně 40 a 70 kg. Jmenovité délky vyrábíme od 270 do 600 mm. Co je na korpusové liště důležité? Korpusová lišta zajišťuje dva druhy technologie pohybu, buď s klasicky s uchytkou, s blue motionem, anebo po doplnění o typ on jednotku může korpusová lišta fungovat jako typ on blue motion, to znamená pro bezuchytkové otvírání i s tlumením. Co je ovšem důležité, při použití s tlumením nebo s typ on blue motionem není potřeba měnit nějak polohu korpusové lišty v korpusu, prostě se vždycky montuje stejně. Teď si ukážeme, jak z korpusové lišty, která je připravena pro zásuvky s uchytkou, to znamená s blue motionem, jak ji doplnit o díly, které se ze zásuvky udělají bez uchytkové otvírání, to znamená tip on blue motion. V první řadě je potřeba ke korpusové liště nasadit unašeče. Nasazení je velice jednoduché, protože unašeč je levopravý a nemusíme tedy řešit, který na kterou stranu patří. Nasazení je beznářaďové. Samotné tipon jednotky se nasazují na bočnice pod dno zásuvky, opět beznářaďově. Vždy je potřeba na zásuvku doplnit synchronizační tyčku. Nyní si představíme čelní kování pro spojení bočnice s čílkem. Základním typem je čelní kování na vrut. Dalším typem je varianta expando, dále tu máme variantu inzerta, anebo čelní kování osazený speciální kotvou pro tenké materiály, jako je třeba kompaktní deska nebo různé dýhované tenké materiály od tloušťky materiálu 8 mm. Dál tu máme čelní uchycení, které slouží pro uchycení nadstaveb u výšky zásuvky E, ať už se jedná o railing, box cup nebo box cover, opět na vrut, dvoudílnou variantu s vlastním vrutem, variantu inzerta a variantu osazenou speciální kotvou pro tenké materiály. Použití Merivo Boxu při výrobě usnadňuje jednotná pozice vrtání čelního kování od spodní hrany čílka. Nyní si ukážeme,
použití čelního kování v provedení inserta. Je to nejpevnější varianta spojení čílka se zásuvkou. Je potřeba vyvrtat otvory v průměru 10 mm. Čelní kování je asymetrické, vždy je potřeba ho umístit šipkou nahoru a beznářadově pouze narovnáním dojde k zaaretování. Stejně tak u čelního uchycení, které opět volně zasadíte do předvrtaného otvoru a směrem nahoru zaaretujete. Provrtání otvorů je možné využít šablonu, která vrtání velice usnadní. Nasazování hlavně širokých čel nám usnadní možnost nasadit čelo nejprve na jedné straně, potom na druhé straně a mít ho takto zavěšené a teprve potom zacvaknout. Seřízení čela je u Merivoboxu provedeno z vnitřní strany zásuvky. Je zde odaretování čela, seřízení zásuvky do stran a seřízení zásuvky nahoru a dolů. Veškeré seřízení je provedeno v kovu na 20 Torx. Seřízení sklonu čela zásuvek Merivobox se neprovádí seřizováním relingu, ale tímto šroubem zadní části bočnice. Seřizováním se naklání celá zásuvka. Seřizovací šroub je u všech výšek bočnic. Bočnice Merivoboxu je z vnitřní strany kolmá a díky tomu lépe využijete vnitřní úložní prostor. Usnadněním při výrobě je i to, že zásuvka má přířez na záda a na dno formátovaný na stejnou šířku. Merivoboxu můžete využít i speciální korpusovou lištu, která vám umožní vysunout zásuvku o 5 cm před korpus, tak, aby bylo daleko snadnější vyndavat objemné věci ze zadní části zásuvky, například nádoby s tříděným odpadem.